Ahoj, já jsem Macko, já vás vítám u Daša. Dneska je to úplně z úžasné hry. Je to ze hry Five Nights at Freddy's. Úžasná hra. Tohleto by měl být speciál za 10 000 odběratelů, což je úplně úžasné číslo. Nikdy jsem fakt nevěřil, že by tohle čísla mohl někdy dosáhnout. A všechno to jen díky vám. Takže vám vyplním jednu vašu super žádost. Zahrát si fakt hnusnou hru, to bude strašidelný. Tohle to je sakra strašidelný. Že tak, jsem tady ve svém krásném tričku. A mám tady uši od citronové sestřenky, takže zdravím. A jak si můžete všimnout, tady mám noc 2. Ako je to kurde bolek možné? No, tomu se váží super historka. Takže, začal jsem nahrávat. Dohrál jsem úplně všechno, jako celý video. A zjistil jsem, že mi Audacity natáčelo mikrofon z webky. Super. Jebni mě do hlavy klackem. Wow. Snad se nic nestane. A jde na to. Tady je nějaký to. A já si sem dám menší stínítko, aby to bylo trošku strašidelnější. Vybrám trošku jako negr, s prominutím. Ale to se vsákne. Vsákne se to jako déšť. Vsákneš se do mě jako déšť. A jsme... Tam nebylo 100%, nebylo tam 100%, takže tak. Zatím je tady králík, kachna i medvěd. Zjistil jsem, že kachna je úplná svině a králík je ještě větší. Takže tak. Na to můžeme jít. Ahoj. Tenhle čas to bylo trošku nudný, takže vám tady řeknu můj vzkaz. Jelikož 10 000 je strašně velký číslo a bych vám toto chtěl moc a moc poděkovat, tak jsem si pro vás připravil menší soutěž. Sledujte dál video a zjistíte, o co se jedná. Blesk! Oh! Pořád to se všichni tři. A jsou 2 hodiny v noci. Začíná to být dobré! Zatím tam jsou všichni tři. Ale já jim nevěřím. Protože to jsou svině. Hlavně ta kachna a ten králík. Freddy. Ta kachna se vždycky potulala kolem. Ten králík byl vždycky někde v prčicích. Tak ahoj. On mě prostě nemá rád. A já nevím už proč. Ahojky, ahoj Běre, tak přistaň. Je půlka noci a zatím máme 52% baterky v prčicích. Přitom jsme ani 1% neměli. Vypadni s tím ksichtem pryč. Hezké. Úžasné. Měl by si na to dostat Oscara, Freddy. Freddy na to pořád kašle jako tehdy. Freddy. Já se bojím. Ach jo. Freddy, ty jsi... To není Freddy, to je ten králík. Králíku, ty jsi nudný jak babička, ty jo. Tak, se napijem. Kachna na to taky dneska úplně kašle. Naštěstí, jako. Nemyslíte si, že bych to chtěl, to prostě naštěstí. 4 hodiny v noci. Macko pořád přežívá. Sice to je divný, ale... Tady něco je. Nemohl bych prostě zůstat zavřený ve svý kleci tady, nebo co to tady mám vlastně. To by bylo dvakrát lepší. Mě už bolí uši z toho, jak to tady zve. Vypadni ty vole, ty jsi prostě chuj. Už mám jen 14%, vole, já jsem hodně strašně v háji. Já jsem totálně v... Já když ho tady pustím, tak on prostě přileze. Chuj jeden. Já nemám co víc dělat prostě.
On tam je. On tam je. Ne, vypadni, prosím, ne. Ne. Teď já jsem byl hodnej do prčic, já se to tady přímo jel ještě. Freddy se konečně ozval. No do prčic, tohle to mi nedělejte. No a je to celý v háji. Ahoj Freddy, jak se máš? Co se tady děje? Nenatáčej se mnou žádný péčko, prosím ne. Ne. Freddy ne. Ne. Ty jsi taková děvka, Freddy, ty vole, to není možný. Wow. Tak jsem tady zas. O co se vlastně bude soutěžit, ptáte se? Bude se soutěžit o tričko, které mám na sobě v tomto videu, jen v zelené barvě, takže v podstatě zelené tričko s motivem macka, s burákem a se vším. A jestli chcete slyšet podmínky, tak koukejte dál na video a dozvíte se. Ty tlustej, hnusnej medvěde. Pozor mi hlavu třeba. Wow. Takže, nikdo nám dneska nevolá. Všechny lidky jsou na svém místě, je to prostě sakra super a co já s tím mám nadělat do prčic? Nic s tím nenadělám. Prostě s tím nic nenadělám, protože ty loutky, ty vole, co tady je, fuj. Ty loutky jsou prostě svině na jentou. Zatancujeme si. Já ty písničky nesnáš taky. Tam dam. Já jsem vám taky. Pokakat nebo co ty vole? Tam dam. Pořád jsou tady. Today, tomorrow, tata. Pořád tam budou. Lidi. Dostal jsem infarkt. Ale hrozný. Ale když vypadám jak fakt hrozný negra. Musím si tady upravit vlasy, aby mi to vypadalo, aby vypadalo jak fakt jako kocour. Úžasný. Protože tady mám dvě televize a jeden notebook. No vlastně tři televize, když stejně nemám nějaký tablet, vogo. Oni mě vlastně zvysoka kašlou. Vlastně se na mě vykašlete. Takže na to srapijem. Já mám furt strach prostě, že tady je někdo čtvrtý. Nějaká prostě čtvrtá loutka, která mě prostě rozjebe hlavu. A... Ty vole, fuj, co to kurde vole bylo. Nějaký bouchání. Vole, na. Oni mě dneska fakt kašlou, to je super. Aspoň někdo! My god. Ještě prosím 4 hodinky, jo. Máme za sebou 2 šestiny své vážně dobrodružné cesty. Uvidíme, jak si trošičníci na našem krásném hovnoostrově povedou. Bude to zajímavé, ale nezáživné. Takže prosím, nežijte. Ta hudba mě štve! Ty vole lidi, představte si, že byste to vážně museli dělat tuhletu práci, že byste vážně museli pracovat jako hlídač těhleté debilní společnosti na dělání pizzy. Já bych si na to vykašlal, mě bych to v pizzy. Já na tebe flustu, ty kachno. V minulé hře, když jsem to prostě natočil špatně, prostě nešle mi ten zvuk dobře, tak ta kachna mě furt provokovala. Furt po mě chtěla, abych prostě si s ní hrál, nebo nevím, co abych s ní udělal. Prostě asi chtěla nějaké... Dneska na mě fakt kašlou, což je fakt super. Jsme v půlce... Ne piču, co to bylo? Co to? Do prdele. Bylo. Ty vole, byla nějaká transformace nebo vole teleportace. Ten už tady není. Do prdele. Ahoj Běre, jak se starý, běre baň. Ahoj krv, jak krystále dělen baň. Jsme v půlce noci, ještě není ani 16:00, což vidím velice špatně, protože tam mám takový ten rámeček, kdy se ukazují prostě FPSka, kolik mám nahrám, mám nějakých 16 minut. A ono to na mě kašle. Je tam prostě furt 4 hodiny a mám jen 36%. To je páni a dámové v pěrdol, nebo... Ne. Prosím ne, já se fakt bojím. Já se bojím, že on tu má přileze.
dobrý. Vypadni. Ty mě nesníš dneska. Nikam nepůjdeš, zůstaneš tady. Chujko jedna. O ne ne. Snad už je 5 hodin v noci, prosím. Prosím, teda 6. Ne, i kachna už je pryč. Ne. Ne, doháje, ne. Kachna je, kachna se šla nažrat. Ne, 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 prosím, ne. Ne. Tak a je to. Já to čekal, prosím, ať to přeleze, prosím, prosím, prosím. Já vás zaženu. Tady máš brčk. Zabiju tě brčkem. Wow. Jedinou podmínkou je napsat komentář pod toto video a já asi za týden nebo potom to ještě upřesním, vyberu jeden komentář ze všech pomocí stránky random.org. Vím, že jeden komentář proti ostatním několika lidem je prostě strašně malá šance, ale furt lepší než nic. Já prostě nemám peníze na to, aby kupoval tady 100 triček, ale říkám vám, že v budoucnosti moje trička budou. Takže jedinou podmínku je napsat komentář a k němu mi do závorky prosím napište váš e-mail, abych vás mohl kontaktovat. Buď vám napíšu na YouTube nebo na e-mail. Tap, dastepík, wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Do prčic, Freddy, nehraj si se mnou. Já tě nesnáším, ty hade. Jdi do háje, zabiju tě brčkem. Ne! Vy neuvěříte, co se zrovna stalo. Naše prso! Oni zabili prso! Wow. I cry everything. Ty vole, to úplně, já jsem o to úplně celý, ty vole. Prostě nevzdávej to. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní nevydařený díl fakt líbil, protože pokud ne, tak to prso umřelo zbytečně. A ano, mám ho na talíři, protože z něho teče důležitá surovina. Teče z něho jeho krev. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte like, napište komentář. A já ty svině jednou porazím. Já je porazím, já si věřím. A pokud se ještě nedíváte na moje videa pravidelně a chcete dát odběr, tak ho tam určitě hoďte. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a ahoj!